Projekt Badatelé existuje už 6 let. Dnešní reportáž bude proto trochu jiná. Po celou dobu jsem vyjížděl na místa, která jsou spojena s nějakým tajemstvím. Když vynechám lomy Amerika a Karlštejnskou bestii, nikdy jsem se nevěnoval záhadám ze svého blízkého okolí. Už nějaký čas mě lidé z okolí upozorňují na podivná světla, pozorovaná nepravidelně v zimě v brdských lesích, kdesi na hřebeni mezi Dobřichovicemi a Řevnicemi. Několikrát jsem je spatřil také. Neidentifikovaný svítící jev uprostřed divočiny v bezprostřední blízkosti mého bydliště beru tak trochu jako provokaci. Záhada za humny se tolerovat nebude. Na počátku Badatelů jsem měl bláhovou představu, že bude stačit, jen když budu s kamerou nahlížet badatelům přes rameno. Jenže to by tu reportáží bylo velmi málo a musel jsem se také pustit do hledání. Dnes tedy budu provozovat něco, čemu by se dalo říkat záhadologie všedního dne. Vyrážím tedy po stopách podivných světel, mám volný večer a svítící jev se dnes objevil. Abych neběhal po lese jen tak, nejprve se pozorováním z několika míst pokusím zúžit oblast, ve které bych měl hledat. Podivná světla jsou vidět z mostu mezi Lety a Řevnicemi, z kruhového objezdu v Letech a od křižovatky nad Lety. Mimochodem, pokaždé, když tudy jedu, vzpomenu si na zdejší starostku, která měla tak veliký problém najíždět z této vedlejší na hlavní, až nechala posunout cedule se začátkem obce rovných 800 metrů od začátku souvislé zástavby. Ale nechme starostčin diskomfort při odbočování vpravo stranou, stejně za tuhle pasáž dostanu vynadáno, až to uvidí někdo odsud, a věnujme se serióznímu pátrání po nevysvětleném fenoménu. Jednoduché zanesení pozorovacích úhlů ukazuje oblast, kde se světelný jev objevuje. Potvrzuje se fakt, že na místě je jen les, žádná veřejná komunikace, nevede do ní žádné elektrické vedení ani přípojka a není tu ani vysílač mobilního operátora. Přesto si ono něco svítí. Vydávám se proto do Dobřichovic na kraj lesa, odkud by to k neznámému svítícímu objektu mělo být nejblíž, a budu si moci odpustit strmé stoupání od řeky. Než se dostanu k lokalitě na Pupku, kde by se neznámý objekt měl nacházet, shrňme si známá fakta. Podivné světlo či světla se objevují v lese vždy v období kolem přelomu roku. Pozorovatelé je hlásí jako nehybný objekt v korunách stromů či nad nimi. Objekt není na hřebeni, ale přibližně ve 2/3 výšky brdského hřebenu. Můžeme vyloučit stožár mobilního operátora, na co si jako vánoční stromeček to také nevypadá, když by se k tomu dostali pravděpodobně pouze stromolezci. Moc pravděpodobná není ani ta varianta, že by mohlo jít o světla lesáků, například při těžbě. Objekt je totiž nehybný. Jeden svědek ale uvedl, že pozoroval jakési mihotání a když to něco zkoušel pozorovat dalekohledem, přišlo mu, že světel je víc. Mihotání mohlo být způsobeno větrem a větvemi, to by ale znamenalo, že se objekt nevznáší nad lesem. Ono něco svítí poměrně intenzivně a nejvíc severozápadním směrem. Nevede k němu však elektrická přípojka, pokud tedy někdo nenatáhl kabel lesem, čehož by si někdo určitě všimnul a pokusil by se ho odcizit. Zajímavé je, že nikdo z pozorovatelů objektu, který se mnou o něm hovořil, si nedal tu práci, že by se za ním vydal. Nevím, jestli je to lenost, nedostatek zvědavosti, anebo ono přísloví o strachu a nechození do lesa. Blížím se k vytipovanému místu, vypínám světlo, abych případného ufona nevyplašil. No a aby případný ufon nevyplašil mě, když už jsme tedy u toho strachu. V jeden moment mám pocit, že jsem mezi stromy cosi spatřil. Jsem už na nejvyšším místě podezřelé oblasti a jsem si naprosto jist, že pokud se svítící objekt nerozhodnul přede mnou zmizet, bude někde pode mnou.
procházím lesem jen s infračerveným přísvitem kamery a přemýšlím o příslovečné jehle v kupce sena. Světlo, které jsem před chvílí spatřil probleskovat mezi kmeny, ovšem zmizelo stejně náhle, jako se objevilo. Pomalu se prodírám přes mítinu a roste ve mně přesvědčení, že si se mnou svítící přízrak tak trochu hraje. Tady na mítině by přece musel být vidět. Po další chvíli se ocitám na pupku. Jsem evidentně moc vysoko. Zvláštní tedy je, že z druhé strany není objekt vidět. Buď dareba zhasnul, anebo je vidět jen z jedné strany. Ale co je to za ufona, když je vidět jen odněkud? Vracím se k autu a odjíždím zpátky. Po zhasnutém světle se v lese pátrá skutečně špatně. Jsem tak odhodlaný si na svítící objekt došlápnout, jakmile se rozsvítí příště. Jenže na kraji Dobřichovic se mi přihodí něco, o čem jsem přesvědčený, že si ze mě neidentifikovaný svítící lesní objekt dělá srandu. Vyjel jsem zpoza stromů v Dobřichovicích a chce se mi kousnout do volantu. Je tam zas. Parkuju u nejmenovaného supermarketu, co kácí stromy, a snímám ufona s co nejbližším zoomem. Podivnému objektu jsem blíž a je skutečně zřejmé, že nejde o jedno světlo, ale o víc. Cestou ještě hledám jeden zaměřovací bod, kterým se pokusím upřesnit pozici objektu v lese. Jednoduchou triangulaci pomocí 2 bodů jsem sice už na začátku vylepšil bodem 3. a jednalo by se tedy o tetrangulaci, jenže na brdské ufony svítící si z hustého lesa evidentně jen jedním směrem tetrangulace a vpadnutí dozad nestačí. U místní obchodní zóny chytám rovnoběžku se zdmi domů a s místní ulicí. Dnes už toho nechám, ale počkej ufone zítra. Jestli se ukážeš, dostanu tě. V tuto chvíli to vypadá, že neznámý objekt je kdesi na nenápadném hřebenu mezi Studniční a Červenou Roklí. Sedám znovu do auta a vyrážím znovu na Číhanou. Nedá se nic dělat, už jsem na tom začal pracovat a v sázce je moje pověst. Jak můžu řešit záhady někde jinde, když se mi někdo vysmívá jen pár set metrů od mého bydliště? Jezdit údolím Berounky za záhadami, aby mi na cestu svítilo cosi, co jsem se pokusil najít, a jediné, co jsem zjistil, že je to vidět jen z jedné strany, to by prostě nešlo. Tentokrát jdu na věc z opačné strany. Neznámý objekt se pokusím přepadnout výstupem z údolí. Cestou do lokality Lety pod lesem si opět vzpomínám na letovskou starostku. Tady se Putina bát nemusí. Tyhle díry by zastavily i rebely na Donbasu. Poučen včerejškem si vypočtené místo dávám do navigace. Vystoupám až k němu a budu postupně zvětšovat kruh. Jestli ten ufon nezhasne, dostanu ho. Vystupuju strmě vzhůru a říkám si, že včera to bylo přece jen pohodlnější. Po 5 minutách stoupání opět přecházím do neviditelného inframódu. Celkem to není ani 10 minut, když tu náhle, napravo od lesní cesty se v korunách stromů ufon skutečně začíná objevovat. Jestli je to ono už trochu legendární UFO diváka Donalda, vznášející se nad Karlštejnem, jak opakovaně tvrdil, tak tady se usadilo ve větvích, aby si odpočinulo. Zdá se, že ufon o mě neví. Svítí si do dálky a osvětluje dokonce sousední stromy. Když přijdu blíž, zjišťuju, že ufoni fungují na 12 V. Doufám, že jste mi odpustili k 6. výročí badatelů tohle polovážné video, ale lidé, kteří dělají fór jen na Silvestra a na Apríla, jsou latentní suchoprdi, kteří o své diagnóze navíc netuší. A mně se 6 let tohoto projektu podařilo oslavit skutečnou odhalenou záhadou, protože na začátku jsem skutečně nevěděl, co a kde to je. A abych byl úplný, objasnilo se také, proč jsem včera viděl kulový. Stačí od stromu poodstoupit na druhou stranu jen pár kroků a neuvidíte vůbec nic. Svítí skutečně jen na jednu stranu.
Navíc se mi podařilo v lese zastihnout i místní domorodé obyvatelstvo. Dozvěděl jsem se, že jde o atrakci především pro rodiny s dětmi, kterou tu nainstaloval majitel kiosku na protějším břehu řeky a zapíná ji mobilním telefonem. No a pokud jste reportáž dokoukali až sem, tak vyražte i vy ven a mrkněte po svém okolí, co kde svítí, kde co lítá. Pro mě záhadologie všedního dne znamenala v této praštěné době kromě reportáže 2 procházky po lese. Okolí mého bydliště je tedy záhad prosté a já se můžu vrhnout zase na věci za všedním obzorem.